Ve sportovní hale v Chlebičově se sešli nadšenci futsalu, aby společně zahájili první ročník futsalového turnaje o chlebičovský klas. Dnešního turnaje se zúčastnilo 9 mužstev, dohromady to dělá cirka 70 hráčů, což si myslím, že je na obec Chlebičov, která má 11 obyvatel, velký úspěch. SK Viktorie Chlebičov jako pořadatel předpokládá, že by se z turnaje mohla stát tradice, protože futsal je v obci čím dál více oblíbenější. Tady je i dost fanoušků, takže doufám, že tento turnaj bude mít i tradici a opět se tady sejdeme i v příštím roce. Ceny byly lákavé. Vítězné mužstvo obdrželo putovní pohár, ostatní umístěná družstva získala také poháry a krom dalších věcných cen i něco na zapití roku 2008. Nádherná atmosféra, nejstarší mančas jsme my, děti, věkový průměr 55 let. Podmínkou účasti v tomto turnaji je, aby hráči byli současní rodáci nebo bývalí rodáci z Chlebičova nebo současní nebo bývalí hráči SK Viktorie Chlebičov. Já bych chtěl tímto poděkovat nejenom SK Viktorie Chlebičov, která pořádá tento turnaj, ale zároveň i obecnímu úřadu, který poskytl tuto plochu. Z Chlebičova Simona Janíková.